Máme nějaký návod na ten plak? Modlí ty rovně. Modli se. Ta druhá volba je lepší, jo. Nelítej, rovně a modli se. Pokropil jsem ho. Foreste, ty jsi za mnou, furt? Rozumím. Tak my zůstaneme nalevo od nich zatím. Dobří. Jste za ním dva. Tak pozor. Kopy. Ten bez munice. Kdo je ten druhý za mnou? Já jsem hned za tebou. Jo? Tak přijmem. Je po něm. OK, super. A házeli už bomby? Já bych řekl, že ne, protože ne. Ah. Jako na zavolanou. Hurá. Hurá. Tak to naště. Jo, objective complete. Tak to trefili. Jo. Jednou jsem opral. Já jdu za toho druhého, jo? Střelí po tobě lazy, bacha. Rozumím. Tyhle bomber po mně střílí. Nová jde doba. Jde dolů, ne? No to bude ta C6, ta stíhací verze. Jo. Nová doba, host vyhlezuje vrchní. Já ho natáhnu, jo? Někdo se ho sezovněte. Jsem za ním vpravé. Rozumím, vidím to. Teď vidím střelbu. Já jsem ho tak jenom postrašil. Jo. Ked už mu dává. Jeho západ. Můžeš ho dodělat, satana. Boh, já si ho doželu. To je na 5 minut a zhoří motor, ne? Naopak, to tě ochladí motor. Střikování vody do sacího potrubí. A jakou mám mít teda tlak, nebo co? Vidím někoho ve vývrtce. Forest. Rozumím. Formace na kurzu 310. 310, Roger. Vypadá to, že celkem výrazně zklesali. Přímo jde na ně už teďka. Padám za ním, ale se ho nedožil. Ne, taky. Jsi tam taky? Jo, to nestíhám ani náhodou. Velmi zajímavý, tady nad zálivem něco... Něco udělalo černou čáru a spadlo. Tak jo. Cílej. Barva. To ne, je tam jeden, ten druhej, ty jsi asi ty tady až. Jo, to jsem já, no. Jo, jsem to tam. Ty už jste nad průlivem? Už nad vodou, ano. Došáhneš na něj? Ne. Cílej. Jdu po něm. A... Jsem dal nám vedoucího. Stoupá. Maličko jsem ho trefil. Šáneš si na něj? Zkusím to. Rozumím. A mám tu výšku ještě, jo, vidím to, dobrý. Zazde na ty bombardéry, hej. Fokouš. Jaké stavíš celé jízy? Kolem 10 000. Po ně. Stoupá, je to 109. Vidím jeden kontakt ve výšce 14, kdo to je? Kde to je výška? Já jsem 14. 14,5 zhruba. Jo, teďka seš nad pobřežím, letíš severozápad. Ano. Za něj. Jo, si přidám. A už je vidím, na jedné hodině níž. Ok, tak ty máš munici, já stejně munici nemám, tak můžeš pokračovat klidně.
Řekl bych, že má dost. Jo? Se zabiješ pravděpodobně, jo? Když vyskočíš, tak seš v pohodě, tady už jsme u pobřeží. Dobře. Dvojka, jedu. Čtyřka. Takže 5.05 by ho měli být nad těmi cíly. Zhruba. A tři kusy plujou ve směru našem, takže já půjdu do útoku, teďko jdu doleva, udělám setup a poletím směrem na Francii jako do útoku. A já za tebou. Rozumím. Roger. Jdu na ten poslední. Oh, good lies. No, spadlo to před člun. Odhoz. Minul. Všichni jsme minuli. Paráda. No je to malý, no. Zkusíme kulometama. Mimochodem tady v zóně jsou nepřátelské letadla. Beru tam prostřední. Kopy. Beru zadní. Dobře, jdu bombou na přední. Plus to. Hoří. Je, je hezky. Je ten prostřední. Jo, i prostřední, i poslední. Bacha, spadá tam bomba. Jo, a zdá se mi, že trefí. Pěkně. Trefil, hezky. Kdo to byl? Forest. Gratuluju. Na deváté víš kontakty. Potvrzu, dvojice. Na deváté. Ne, nad ním ještě víš další dvojice. A je. Tak to není zdravý. To jsem já. A. Pokyvou střílet po mě a trefil mě. Kurník. Jo. Já budu za chvilku na dostřel, ale až za chvilku. To budu teďko trošku. Prejuju ho. Jo, nechal tě jde nahoru. Jo, OK. A tady letiště do Virsky. Jo, tak výborně, ale. Pokud Wolfa jsem škrábl jenom. Ještě dva by teda měly být. Jsem s ním v souboji u doverských skal. Jsem ve Hawking. Můžu za něho spadnout? Já vidím. Jupi. Tak jdem domů.
Leďte domů, já jsem ve Hawking, přistál jsem.